Ještě než tohle video začne, tak bych chtěl říct, že s videama podobného typu jako top 10 a tak nemám skoro žádné zkušenosti, takže byl bych rád, když byste místo nějakého hejtu napsali do komentářů, co třeba ještě pozměnit a tak. Navíc tohle video je na hru Fortnite Battle Royale, není to na Minecraft, takže prosím, tohle video berte tak, jak to je. Chtěl jsem zkusit něco nového, takže tu hru klidně i zkuste, je zdarma, můžete si ji stáhnout, je to úžasná hra. A každopádně projevte mi váš zájem o top 10 videa tím, že zanecháte třeba like. Budu moc rád, když tady máme třeba takových 400 lajků, bylo by to fakt super. Chtěl bych vidět tu vaši podporu, protože by jsem i v budoucnu chtěl dělat podobná videa. Díky moc a užijte si video. Ahoj Icon Family, já jsem Icon a vítám vás u dnešního videa a dneska to bude top 10 tipů pro začátečníky do hry Fortnite Battle Royale. Takže jo, já myslím, že už to nemusíme natahovat a jdeme rovnou na to. Tohle je jedna asi z nejdůležitějších věcí, jak rychle padat. Prostě tohle vám zajistí čas, možná ten první loot a i první killy. Jak vidíte tady na videu, tak se snažím letět prostě střemhlav dolů, hned jsme vypadli tady s mými homies z autobusu a letím přímo tady hezky k moři. Protože vlastně když jste u nižší vrstvy, u nižšího terénu, tak se vám váš glider vypustí o něco později, tím pádem přistanete dříve, získáte nějaký ten čas a získanete nějaký ten loot dříve než ostatní. Se vyplatí, ne? Kdykoliv ničíte nějakou budovu, objeví se vám tam takové modré kolečko, to je vlastně critical hit, když ho trefíte, dáte vlastně dvojnásobný damage. Tento damage si můžete takhle hezky nalajnovat pod váš crosshair, když se budete koukat jenom do rohu té budovy, jak můžete vidět na videu. Štít je v této hře opravdu důležitý, dokáže vám přidat vlastně celé nové životy navíc a to vás fakt může zachránit v boji. Takže prosím, preferujte ho před jakoukoliv zbraní, klidně si ho zaměňte za něco v inventáři. Je to fakt jedna z nejdůležitějších věcí ve hře. Pokud máte například spoustu nábojů do pistolky, tak prosím, nepoužijte teku, je tady v této hře daleko více lepších pistolek než tek. Dává to opravdu malý damage, je to nepřesné, i brokovnice je fakt na blízku lepší a vyplatí se víc, takže tek prosím opravdu nepoužijte. Jak vidíte, tak jsem tady dělal takové menší porovnání damage a nedopadlo to se mnou zrovna moc dobře. Pokud nějaký parchan na vás začne střílet, tak opravdu nejefektivnější metodou je za sebou zběsile stavět cokoliv. Zdi z jakéhokoliv materiálu je to opravdu nejefektivnější možnost, jak mu utéct, aspoň od těch pár metrů. Takže poté, když seženete nějaký ten čas navíc, můžete se třeba schody nebo jiným materiálem dostat do vyvýšené a lepší pozice, schovat se mu někam, vyčkat si na něj a urvat mu ten kill, protože vy víte, odkud vám půjde, on neví, kde vůbec jste. Pokud se jako si náhodou stane, že váš kamarád zemře, snažte se ho rychle dostat z nebezpečí a obestavit s děmi, ale pamatujte, při revivování se nikdy nerozhlížejte, koukejte pouze na svého spoluhráče, protože poté se revive zruší, pokud se budete koukat někam do okolí nebo dělat jinou akci, ať se po potenciálním nebezpečí radši rozhlíží on. A jak ho oživíte, tak v této budce ho můžete nádherně zastavit. To je super, ne? Nepodceňujte dřevěné stěny. Dřeva je všude dostatek, najdete ho snad na každém kroku a hlavně se staví bezkonkurenčně nejrychleji. Jak vidíte, můj kámoš si stíhá ještě zatancovat, než se dostaví moje brick stěna, moje kamenná stěna a můj kámoš, co dělal stěnu z metalu, tak ten se může jít rovnou teď zahrabat. Společně i se svojí teckou, protože tenhle kámoš prostě neví, co je nejlepší. Jak být rychlejší ve vodě? No je to absolutně jednoduché, stačí skákat, ale pozor, nepřežeňte to, protože pokud skáčete rychle za sebou, skoky nejsou tak efektivní. Jak vidíte, tak konzole se z této ztráty dokázal potom i po chvíli jednoduše dostat a drtiče čekají možná tak jenom kulky mezi oči z brokovnice. A jak vidíte tady na záběru, voda je neprůstřelná, to znamená člověk, který je knockoutlý pod ní, tak ho můžete možná tak revivenout nebo odpalit nějakou výbušninu. Voda v této hře funguje fakt divně.
Tento devátý typ jsou takové dva typy v jednom. Za prvé vám chci ukázat to, že stěnu, kterou postavíte, tak vždycky je v ní nějaká malá škvírka, jde přes ní vidět a samozřejmě není tak nenápadná jako vygenerovaná stěna. To znamená, pokud nepotřebujete nutně stavět nějaké věci, tak je nestavte, protože vaše bejska bude asi jednoduše rozpoznatelná a odhalená. No a druhá věc, kterou vám tady chci ukázat, je to, že základní stěny mají vždy méně životů než stěny, které jsou vygenerované. Jak vidíte, dřevěná 200, briková 300, metalová 400 a normální stěny mývají třeba takových 500-600 životů. Ale pozor, stěnám, které jsou vygenerované, ubíráte krumpáčem za 100 a stěnám, které postavíte, tak pouze za 50. Ale nevztahuje se to na zbraně a granáty, vztahuje se to pouze na krumpáč. Takže bacha na to. Jak sbírat itemy, to zní dost blbě. Jde spíš jenom takový malý triček s tím, že pokud nepotřebujete už nějakou zbraň, nechcete nic zaměňovat a chcete jenom náboje z té dané hromádky, pokud třeba někoho zabijete nebo něco vyberete, tak držte v ruce krumpáč. Ten se za ní se dá zaměnit, takže jak vidíte, s krumpáčem nemůžu nic tady sbírat, mám totiž plný inventář. OK, jsme na konci videa. Já doufám, že se ti líbilo, pokud ano a ještě si nezanechal like, tak to určitě naprav, budu za to moc rád. A každopádně, pokud je tohle první video, které ode mě vidíš, tak určitě neváhej a zanech odběr pro více podobných videí. Děkuji moc a zatím, ejhoj. Oh, dear.